OK, takže zdraví tady Bubba, já vás vidím u svého nového videa. V dnešním videu mám tady pro vás trošku originální challenge, kterou jsem nikde u nikoho neviděl, takže bych vám chtěl říct, že pokud byste tady nový, takže určitě dejte like a odběr snažkem, pokud byste chtěli víc takového challenge. No a o co v dnešní challenge půjde? Každý heal má nějakou raritu, že jo? A každá ta rarita mě bude něco stát. Pokud si použít mini shield, bude to stát 500 V-bucksů. Pokud si použít dva mini shield, bude to 1000 V-bucksů. Pokud si použít velký shield nebo big shield, nebo řekněte, co chcete, prostě modrý, velký shield, tak mi to stojí 1000 V-bucksů. Následně jsou tady, že jo, samozřejmě fialový healy, ty stojí 2500 V-bucksů a v neposlední řadě mytický healy, ty jsou za nějakých 5000 V-bucksů, pokud se nemýlím. Samozřejmě, tady se to bude velice drahý, takže pokud byste někdo podpořit, tak půjdu budu rád, když pojedete do item shopu, kliknete na supporty, kde použijete supporty, kde do kódu MRBUBA10. No a bez dalšího zdržání, pojďme rovnou na challenge. Dopomeň můj oblíbený spot, jo, já vím, je to dost cringe, že tam dropuju už třeba 10. video po sobě, ale je to tak. OK, pánové, můj oblíbený spot, mimochodem dá zmiňuji ještě jednou. Každý heal nás stojí V-bucksy, který budu muset koupit, protože jsem chtěl přece jenom koupit těch 300 000 V-bucksů. A z něm to vypadá, že jsem pánové jeden takovej peček, tak prosím MK. OK, SMGčko to půjde. Taky Travis Scott, OK, Travis Scott. Young Travis, ten už má low, ten už nic nezmu, že on tam pickaxuje, aby se dostal dovnitř, kámo. Žebrák, no. Bohužel, kámo, máš pozdní drop, kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. Už jelka vám to řekl tak milionkrát, že jo, ve škole. Každopádně první kill, to mě nestal ani jedno hápko, takže super, o to lépe. Nějaký další healek potřebujeme. Big shield nepadl, nevadí. Tohle si to vezmu radši místo metky tu, že jo. Jako metky mě stojí V-bucksy, tohle mě nestojí V-bucksy. Chápete? Je to trošku pitomá challenge, ale na jednu stranu neviděl jsem, že by to někdo dělal, takže proč ne? Každopádně. On tady žádný healy, nějaký big shield nebo něco. OK. Tak jo, pojďme počítat. Tohle je za 500 V-bucksů jedno miníčko. Takže dvě miníčka jsou přesně za 1000 V-bucksů. A tady jsem big shield tomu je už za 2000 V-bucksů, což je docela dost, jo. 2000 V-bucksů a teprve jsme začali. A proto nechci si úplně nechat ubítat hápka. Tohle bude dost důležitá challenge. Kaš. Nice. Modrá MK. Tu si vezmem. OK, mini shieldy berem. Tak neberem. Co padne? Nějaký, jo, železo je v pohodě, železo beru, díky šéfe. Tak jo, musíme být extrémně opatrný v téhle hře, protože každý HPčko dolů mě bude stát V-bucky ve finále, jo. Počkat, ale tohle fakt vezmu, kámo, sorry, ale jo, prostě kdo by to nechtěl, to je koště, super věc. Minička vezmem, další nic dobrýho tady nevezmem. Velký shield nebudu brát, sorry. Nači nechám ty miníska. Mimochodem nevím, jestli jsem to říkal, ale šedý healy stojí 250 V-bucksů jeden, což je taky docela, no dá se to, je to v pohodě. Tady někdo v tady jistém kroužku musí být, reálně. OK, mám tě, to byl kill zadarmiko takzvaně. Ta čára, ty vole. OK, pryč, dobrý, to mi stačí, oh, ještě lama, perfektní. Oh shit, kamo. 49 Oh shit, kamo. Ten vobr co pojede. A ještě jsme vyblášili tu lamu. Musíme jít, kamo, musíme jít. It's time. Pojď rychle. Lamo, já tě potřebuju, jo? Tohle je fakt, teďko potřebuju tě víc než kdy jindy, ok? Já potřebuju nutně to matro. A big shieldy, hodně big shieldy. Doufám, že máš takzvaně... Ježiš, já jsem myslel ten pump shot. To je kolik? Kámo, mytický healy nebudu brát, to je blbost. Neříkej mi, že ten obr po mě ještě jde furt. Mimochodem, tam máme 3 killy a momentálně jsme na kolika, ty vole. Na 3000 V-bucksech, to je docela v pohodě. To ještě ujde, to je nějak strašný. Musíme být každopádně velice opatrný, protože každý hit nás bude něco stát. A nikdo nechce, aby nás to stálo hodně, nebo možná vy chcete, ale já ne. Nějak se tady byla levná hra pro levný lidi, jo? Já rád šetřím. Vypadá to, že tady nikdo není, tady to jsem tady safe, takže to je super. Tam nikdo fakt nebude. Oh, je tam někdo. Otázka je, chceme ho fightit nebo ne, lidi? Měl bych ho jít fightit, že? Ať je sranda. Tamhle je. Jo. 22 mu dáme jenom tak. To je pohodový hit pro pohodový lidi. Mě by to už něco stálo, kámo, ty to máš ještě zadarmo, takže buď rád, chlape. P90, kámo, proč bych si ji hrozně rád vzal? Ty bo, nedávej mi ty hity, kámo. Já tam za prachy, ty to máš zadarmo, klidně se healni. Kámo, ty jsi jako šel, ne. Pane kůň, mě opravdu chcete dneska... Ne, tu si děláš, ten kůň! Ty debilní koni! Kamo, týpek reálně takhle hraje s tím koněm. Že tady mě pálí, chápeš? Jak já na husa. Crack. No konečně tě máme.
kámo, víš, kolik mě tohle bude stát? O můj bože. Týbek prostě mě musel, kámo, za každou cenu trošku tohle, kámo, je hodně hápek. Tohle je hodně hápek. Ty vole, chce se mi to dávat nebo ne? Jeden splash za 1000, to bude 4000, ok, 4000 V-Bucksů. Dobře, to ještě jsem schopný dát. Tady jsou vlastně, pačka, tady je zelenina, tady je levnější, kámo. Zelenina mě vyjde levně. A co mě za pumpu? On měl leverku, že? Hnusnou. Fuj. Takže, 4250, 4500, 4750, ok, to by šlo. Jako, je to drahý, ale dám to, no. Jako, já potřebuji plný hápka, kámo, já fakt potřebuji. A tady se docela vyšlo levně, ty hápka. Těch 30 hápek za 750, to bylo docela v pohodě, nebo ne? Přece si, že řekneš si teammateovi, no hej, nemáš metky down, jo, jo, kolik potřebuješ hápek. A ty, 46, jo, tak dneska to máš za 5 V-Bucksů. A to je ještě docela jako levný, tyvo, 500, tyvo. Tyhle challenge, to je trošku víc, no. Oh shit, na. Kámo, tenhle týpek bude hodně najetej, on šel dolů, hej, možná, že bych ho zkusil. Kámo, tohle bude riskantní, tohle se mi bude stát extrémně moc HP. Čau, kámo. Okej, jdeme fightit, let's go. Tohle byl špatný nápad, ale dostal 92, víš co? Odteď, kamarádi. 22 ještě, ještě mu tak zajím hodin do běhu, kámo. Ty máš ty healy zadarmiko, ty vole, já, mě to stojí, mě to koštuje penízky. Toho týpka bych fakt nechtěl fightit, on by mi hrozně dal, kámo. Přísám, že tady jsem týpek by mi ubral strašně moc hápek. 26 mu přihodím takzvaně jednu. Ty vole, dobrý, kámo, já bejt na tvém místě, tak by mi to stalo extrémně moc peněz, ale máš to zadarmo. Ty vole, jak to na týpek, kámo, nečipí, že nejak bejt. Kámo, tenhle týpek mě ho tam chce hodně, ten hit. Týpek landí přímo sem. Pomoc! Nedávej mi hity, nedávej mi hity, nedávej mi hity, nedávej mi hity. Okej, okay, kreklej. Let's go, ty nulo, no! Tak, to máš do svých chování, ty hňupe blbej. Leď. Prosím, oh let's go, další kill, kámo, ty killy jsou totálně free, vy jste úplně dementní, hoši. Jdeme do ní, kámo, Sparkle specialist, paní Sparkle. Let's go, paní Sparkle specialist, lobíčko, tohle mě zatím baví, kámo, tohle mě baví tato hra. Oh, ty kokos, já hlavně nechci jako umřít. Já jako nebudu hrát agresivně, protože fakticky tady listu hra máme zatím hodně levnou, 40 V-Bucksů a prakticky nic, že jo? Tam střílí, tak má auga, to nevím, jestli se mi chce pushovat. Ok, opatrně, tam se aktivuje ta plocha, takže teďko nic nevidíme, fajn. Teď je možná čas na pana Ravena zautočit. Ok, 38. Ten týpek furt nevyleze z toho stormu, ok. On to aktivoval, nehledám push. Let's go. Nakonec jsem nemusel použít ani jeden heal na něj, ale ten konec jsem trošku skonil, nebudeme si nalhávat lidi. Ok, GG. Tohle to je všechno pro tady studio, my samozřejmě ještě půjdeme nakoupit. Takže tady jsme na challenge, za každý heal musím koupit V-Bucksy. I přesto, že jsem měl poměrně velký počet killů, tak mě málo zranili. A já si myslím, že úplně dostačující v tenhle moment bude, když nakoupím nějakých 5000 V-Bucksů, to je přijde takový férový. To by se neměl, tak hlavně nás to vyšlo na 40, já koupím 5 a V-Bucksy jsme právě nakoupili, takže super, máme 40 000 V-Bucksů, super. Tady jste úplně všechno pro tady studio, já děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like a prosím, a uvidíme se u dalšího videa, zatím čau.